po menším výpadku bychom měli být už zpět. Za to asi minutku, nebo možná půl minutku, co jsme byli tak nějak postavení mimo hru, řekl bych, hokejovým žargonem. Tady o nic nepřišli. Hra se teď pouze přesunula před Jana Klimeše, tedy brankáře Masarykovy univerzity. Pane, ten si to chlá, co to nás hoře, jo, tady brankář. Bude vyhrá Masarykova univerzita, které se však vyhodit nepovedlo. A teď se ještě do velké šance dral. Myslím, že to byl Zídek. Byl to Staněk, který tam promáchl v podstatě před odkrytou brankou, ale ten kotouč byl ve vzduchu a nebylo to vůbec jednoduché. Ta rozehrávku VUTčka zase tam chytila Masarykova univerzita, ale vyhlasuje jenom VUTčná pásma, aby mohli vystřídat. Polanský protečoval do útočné třetiny, ale už opět Masaryčka. Rejchlej u toho puku. Hnilička. Rána brzo Bohatého, zpátky na Hnivičku, ale ten už je ozbrojen. A výborně Štindl. Vyvozl kotouč. Zase VUT v náporu. Ještě Grmela. Hledal tam několik svých spoluhráčů a nakonec Krimeš raději drží kotouč. Dával čas Jakubu Bartoškovi, brance VUT, aby si sáhl na ten kotouč. On výborně přečetl záměr svého protihráče a akci zachránil v pohledu VUT. A tohle byl faul VUT 2-4. Za podrážení si půjde sednout hráč VUT. Takže Masaryčka má šanci na vyrovnání skóre. Příliš šikovně, takže se musí vrátit až do svého obraného pásma k rozehrávce. Je tam první formace Masaryčky, toto už vyváží. Staněk vyváží puk, prošel s ním až do útočného pásma. Ale znovu takové nedorozumění v útoku. Obraně Masaryčky, tedy Skočovský s Koukalem a útok Staněk, Špok, Stehlík. Ale opět, utekl kotouč teď Skočovskému. Možná teď Staněk.
Pok zkusil to, ale nepropalil Bartoška. A VLT se opět osvobozuje. Tak první taky větší šance na druhé straně, ale je pravda, že Špok tam byl v úhlu. Tady už brzo Bohatý. Ještě udržel pásmo. Střílí ze středu, ale mimo bránu. Peslar ještě stihl ten puk zachytit. Napřáluje ke střele, ale Bartošek je. Pomocí některého ze svého bránců. Je vidět velká motivace na hráčích Masarykovy univerzity, ale řekl bych, že ta přesilovka je trochu taková hodně živelná a málo taková organizovaná. Chybí mi tomu trochu klidu. Nějak dlouhodobě udržet v útočném pásmu a rozestavit se do nějaké klasické formace přesilovky. Je že hráč, který je u kotouči, se snaží co nejrychleji mířit na bránku a střílet, což je samozřejmě správně. Na druhou stranu v přesilovce by si Masaryčka mohla najít i trochu lepší střelecké pozice. Brzo Bohatý. Ještě mu tam pomáhá Hnilička. Rána mimo a Velte se opět osvobozuje. A to už bude dobré. VUT 5. Stresné lavice už se vrací. Vyloučený potoček. Čáře zachytil Kotouč. Nekoranec. Touška. Čavu přitlačil. A teď přece jenom trochu prostoru. Ale teď zahráče velmi dobrou střelu. Se povedlo vysvářet téčku. Jenom Petorem odrazil na bránu. Že bazování ještě pořád nebo znovu v obranném pásmu Masarykovy univerzity. Povedená rána, teď dává šanci Masaryčce. Dva, jsou tam hráči modrém. Staněk. A už propál. A po druhé si našel cestu do branky. Ten Kotouč. Urážel. Poměrně odkryté brány tentokrát. Masaryčko je nerdně povedlo. Stehlík tam vytvořil prostor pro Staňka a ten se na podruhé prosadil. Teď vidíte opakované zájmy.
záběry z kostky a už nevidíte. Tak v polovině první třetiny máme tady vyrovnáno 1-1, začínáme od znovu. Pas až před útočné pásmo Masaryčky neprošel. Štěnl přihrál zpět do středního pásma, teď po levém křídle střela na Klimeše. Bylo to spíše takové nahození, které Klimeš ale raději podržel. Takže se VUT posouvá do útočné třetiny. A tohle je chyba, teď 2-1 na druhé straně. Může Masaryčka zaútočit, ale výborně Bartošek. Možná Hnilička mohl ještě přihrát v tom tandemu, ale nám se toho sudského komentátorského stanoviště samozřejmě lehko radí. Každopádně spoluhráčky trošku za ním a bylo by to poměrně riskantní, nebylo tam to prostě. VUTčko se dostává do 2-1. Ale Klimeš úspěšně vytěsnil vedle. A tady už Skočovský. Střela má zblokována. Ale teďka úplně volný. Stál přímo před bránou. A je to 2-1 pro Masaryčku. Ten potom tam nakonec doputoval za Bartoškova záda. A Masaryčka obrací. Utkání na 2-1. Měrně rychlý obrat. Tady okénka minul v dobré pozici, ale Kotouč si tam dostal za branku a tam si nejlépe poradil s 21. hrající Matouš. Říkal Matouš, že taky jeden z hráčů druholigové techniky Brno, ve které však zatím v této sezóně nenastoupil ještě ani jednou. Takže fakticky si připisuje svůj první gol sezóny. A asistenci si připisuje Simon Breke, tedy jediná zahraniční posila, která se objevuje v dnešním hokejovém souboji. Hráč, který ještě loni hrál v Norsku. V extra lize do 19 let se mu povedlo před 4 lety vyhrát dokonce zlato. Jinak také student lékařství v prvním semestru na Masarykově univerzitě. I přesto, že Masarykova univerzita je teď úspěšnější, stále se více hraje v její obrané třetině a jsou to spíše breaky, které to mohli otočit. Tady další z nich, který ale golem tentokrát neskončí a VUT už obrací hru. Střela z levého křídla, ale nenadělal Klimešovi problémy. Bylo to z příliš velkého úhlu a teď Metřejn proti volnému. Úspěšně si však poradila obrana VUTčka. Tam však jde úplně osamocen. Ale teďka poměrně riskantně vyhazoval Klimeš, protože poblíž byl. Ale teď na druhé straně Masaryčka. Výborně Staněk pro Stehlíka. Novák nezachytil. A teď Staněk nemůže hrát, ano. To postaví mimo hru. Oprava situace branky, oprava situace druhé branky týmu Masarykovy univerzity v čase 11:10. Branky střelil za číslo 21, Michal Matouš. Brzo Bohatý nebyl úspěšně na buly a tak může teď zakládat útočnou akci tým VUT. Klimešovi, který raději kryje.
myslím, že po tom opatrnějším začátku hra nabírá grády. To už více, to je hore, nahoru, dolů. Takže vždycky se snaží co nejrychleji se dostat do útočného pásma, příliš se tady nehraje nějak takticky nebo obráně, ale myslím, že tak to u hokeju mladíku má být. A samozřejmě to vyplývá taky z té nižší sehranosti. Ale hra samozřejmě má spát a myslím si, že se diváku musí líbit. Masarička teď dobře zajistila útočnou akci, ale tohle zavanil faulem a je to tak. Rozhodčí už zvedl pravici a na trestnou hlavici měl zamířit Novák. Tady Jiří Novák, hráč týmu HC Lvi Břeclav, tedy týmu, který hraje druhou ligu, skupinu střed. Rozsadí si dvouminutový trest za podražení a první přesilovka také pro VUT. Vidíme, jestli se hraje úspěšně než Masarykova univerzita, která v ní nějaký souvislejší tlak nevytvořila. Byl vyhozen na střídačku, rozhodování před Klimešem. Vyhrává Bully. A navíc jeden z hráčů Masaryčky teď bez hokejky, ale jen chvíli už si tam sebral ten obránce v modrém. Potoček. No a teďka bylo velice nebezpečné, jen centimetry chyběly, aby do prázdne v reálně trefoval. No, ta přesilovka vypadá trochu lépe než podání Masarykovy univerzity. Kromě toho vyhození puku na střídačku se zatím vlastně z obrané pásma nedostalo. Zatím tedy se hráči velké nedostávají do střeleckých pozic. Ale roztáčí jeden typický kotoč. Potoček to dělá. Třeba byla zblokovaná a na druhou stranu teď běží Masaryčka 3 na 1. No a tohle zavadí další pole a Masaryčka půjde do 3. Pokud tedy neinkasuje v výhodě, která je nařízena pro VUT, je tak. Což už se však nestane. A další podrážení. Znamená půl minuty dostane možnost tým VUT hrát přesilovku 5 na 3. Sednoucí jde Matěj Okénka. Faulce na útočné polovině, nicméně VUT už zase mířilo do toho smrticího protiútoku. A Okénka zatáhl za záchrannou brzdu. Kvůli tomu teď Masaryčka bude bránit ve třech. Výborně, Klimeš. A ještě 12 sekund zbývá. To zesilné přesilovky. Klimeš opět skryje kotouč. Bráně tím úspěšně. A na let už se vrátil Novák, takže Masarykova univerzita ve čtyřech. Asi minutu a čtvrt. A opět Klimeš.
Šarička už se osvobozuje. Spěchal do protitoku Stehlík. A nakonec jen našetřil pár cených vteřinek. Když je forcheckingem, se snaží otravovat hráče VUT Špok. Ještě necelá minuta přece jenom té přesilovky pro tým VUT. A výborně opět v rámci Masaryka univerzity, který míří na střídačku. Ten průběh ještě za bránou. Výborně, brzo Bohatý tam ještě svádí boj o kotouč. Hned se dvěma soky. Tohle se asi nepovedlo, ale Masarykov je na přesto na středním pásmu. Ale Skočovský to neudělal vůbec dobře. Štěstí pro Masaryčku, tam byl ještě brzo Bohatý, který zastavil tu rodící se šanci. A teď Medřický se řítí na bránu, jeden na jednoho. Neprošel však. Na to Klička ze stoje, takže samozřejmě to měl o něco těžší, jelikož obránce výborně stínoval. Peslar vyhazuje, ale jenom do středního pásma. Breke, ale nenašel Matouše. A toto už na přídavce Masarykovy univerzity, která se ubránila v tom dlouhém oslabení, dá se říct bez újmy, nebyla tam snad ani jedna nějaká větší šance, kterou by si VUT vypracovalo. No, řekl bych, že nějaké tam byly, ale netrefily ty puky, kde letěly třeba před bránou, kde mohli dorážet útočníci VUTčka. Každopádně dlouhé oslabení ve čtyřech a k tomu ještě i chvilku ve třech, to určitě musí povzbudit hráče Masaryčky. Ale teď první útok Masarykovy univerzity, ale puk je opět, tentokrát mezi střídačkami, nikoli na střídačce. Lobil ho tam jeden z fotografů, který vrátil také zpátky na led. Je teď Andrej Stelík za Masarykovu univerzitu, ten však předává jenom Červenkovi, tuším. Popolanský. Výborně Stehlík. A ještě Staněk na dobrou šanci. Hokej komu Bartošek vypíchl puk asi v poslední možné chvíli. Ale byl to velká šance a důležitý zákrok. Ale řekl bych, Aleš Staněk zatím hráč, který je nejvíce vidět v dnešním utkání. Dostává se do spoustu příležitostí už v první třetině. Hráč, který asi mě nejvíce zatím zaujal. Myslím, že spolu se Stehlíkem, co Masarykova univerzitu tady. No a teďka Masarykova univerzita ještě na několik dorážek, ale Bartošek už se znovu zmocnil puku. Skvěle Novák. On přečetl ten záměr přihrávky přes celé střední pásmo a tady už za kotoučem spěchá brzo Bohatý. Ještě tam Hedřický. Hokejka vyletěla hodně vysoké rozdíky. Náčepe to nemohou hrát v útočném pásmu. Musí vyklidit
A proto šance pro Masaryčku ještě založit jednu možná z posledních akcí první třetiny. Když konce zbývá 40 sekund. Hnilička neprošel. Novák, zkusil jedna na jedna, ještě Novák a opravdu ještě to provedlo. Jiří Novák si nejprve vychytal jednoho z obránců VUT a poté snal ještě lahůdku v podobě brankáře, kterého překonal nechytatelnou ranou pod Víko. Tak myslím, že za takovou akci by se v extralize nemusel stydět. Tak to byla velká paráda, kterou předvedl Jiří Novák. No na obránce slušná technika, Michale. První rozhovor, je to asistent trenéra, tiskový mluvčí Martin Matačovský za VUTčko, takže pane trenére, jak jste spokojený s průběhem první třetiny, co hra, co vaši svěřenci? Tak Masárna na nás nastoupila docela silně, nám se podařilo potom dostat do toho tlaku zase na naší straně, dali jsme z toho gól, potom se to po našich chybách zase dostalo přelévat na naši stranu, dostali jsme první blbý gól, pak další dva, je to 3-1, musíme s tím něco dělat, ty naše góly, nebo ty góly, které jsme dostali, pramenili jenom z našich chyb, a to, že odstupujeme a mezi útokem a obranou je strašné velké volné pásmo, které nemají ani beci, ani útočníci. Ta hra je zatím dost útočná, jakou jste naordinovali taktiku do druhé třetiny, co byste chtěli změnit, co na co dávat větší pozor? Tak plyne to z toho, co jsem říkal, necháváme Masarykově univerzitě velké prostory mezi našimi útočícími hráči a našimi backy, oni se dostávají do přečíslení 2-1, 3-2, naši útočníci se pak vrací v chumu, když tam přijede centr nebo křídlo z Masárny, zůstane za modrou čárou, dostane přihrávku, nikdo u něho není, to znamená zhustit to střední pásmo a zužit prostor mezi naším útokem a jejich backama a našima backama. Jak se to skládalo mužstvo, sestava, kolik se třeba hlásilo lidí, jak jste vybírali a podobně? My jsme vybírali přibližně z 60 lidí, vybrali jsme nějakých 20, někteří jsou, kteří s náma hrávají delší dobu, jiné jsme doplnili, obměnili. Myslím si, že tady máme to nejlepší, co tady můžeme mít. A kudy jste měli tréninku dohromady před zápasem a trénovali jste něco speciálního na Masárnu letos? My jsme měli 3 tréninky, protože kluci hrávají ve svých soutěžích v druhých ligách, v extra ligách juniorů a podobně, takže my jsme do toho jejich tréninkového procesu nějak nevstupovali. My jsme se trénovali jenom proto, aby jsme se viděli, aby jsme o sobě věděli, abychom se sešli, abychom dopilovali tu základní sestavu, která dneska nastoupila. A nedá se moc připravovat, to je naskládané tak, jak skládáme my, skládá Masarykova univerzita. Takže tam jde spíše se soustředit na jednotlivce v tom týmu, které známe, o kterých víme, co dělají, jak střílí, jak si najíždějí a kombinují. Ale takhle připravit se na celý tým je nemožné. Díky za rozhovor, ať se daří do bytku utkání. Ať se daří. A druhý rozhovor také z Masaryku University, zástupce trenérského dua
pan Kvač... Kvátal. Jak zatím vidíte utkání, jak jste spokojený s průběhem a vývojem první třetiny? Začátek nás nenastihl nějak moc dobře, ale nakonec jako jsme tak nějak zmobilizovali síly a jako můžeme být rádi za druhý šťastný gól a třetí gól, to byla krása, to bylo do televize. Máte nějakou speciální taktiku, kterou se budete držet i po zbytek utkání, nebo nějak změníte ty herní směry? No, ani ne, jako začali jsme na 3-5, uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet, když tak tam hodíme kluky ze čtvrté liny a jenom vyhrát, nic víc. Jaké bylo to skládání sestavy? Museli jste vybírat z velkého počtu uchazečů, nebo jak se to probíhalo, ten nábor a výběr? No, přihlásilo se nám asi, já nevím, zhruba 40 až 50 kluků. A zhruba my už jsme měli nějaký základ, takovou tu osu už jsme měli z loňska, takže už jsme to jenom potom doplnili těma, co se nám přihlásili, anebo o kterých jsme věděli, že chcou jako reprezentovat. Neutečko mělo asi 3 tréninky před zápasem, kolik jste měli tréninku vy a trénovali jste něco podobné, něco speciálního na soupeře dneska? A jako každoročně jsme se slezli pouze na jeden trénink, kde jsme si jako něco zahráli, vyzkoušeli, podívali se na sebe a to je všechno. Jako tam navíc není čas, protože u nás všichni kluci normálně hrajou druhou ligu nebo takhle, takže nebyl čas na nějaký nácvik. A poslední otázka, co říkáte na atmosféru tady lidi v hale, jak se vám to líbí dneska? No já už jsem tady asi po čtvrtý nebo po třetí a jako každý rok je to lepší a lepší, je to úplně výborný. Díky a rozhodovat se daří, taky, rozbytku utkání. Tak to je všechno zatím, za malou chvilku, konkrétně za 2 minuty bude pokračovat druhá třetina hokejového souboje Univerzit v brněnských Masarykovy a Vysoké učení technického. Zatím tady si ještě na chviličku odskočte a na malou chvíli budeme pokračovat. Podnesete jim sem tady k tomu fojmu primárnosti.
Vítáme vás zpátky u druhé třetiny pátého ročníku hokejového souboje univerzit Masarykova univerzita proti Vysokému učení technickému v Brně. Stav v první třetině je 3-1 pro Masarykovu univerzitu, která otočila z nepříznivého stavu po 10 minutách, kdy tahala za kratší konec pro vás. Zabrala zejména třetím kolem do šaty, 23 sekund před koncem ukázala, že její hráči hokej hrát umí. Je však řada na VUTčku, vidíme, jestli dokáže ve stavu skorem ještě něco udělat. Rozhodně se nedá říct, že by v první třetině bylo bez šancí. Masarykova univerzita teď hraje na levé straně po výměně stran. VUTčko tady vpravo v červených, tedy bílo-červených dresech. A VUT se zmocňuje puku po buji. Smířička, ale přišel lokotouč a tady byl Stehlík, který vyhodil do útočné třetiny. A tady už Skočovský. Staně. Ještě zařadil zpátečku do obrané třetiny. Koukal opět Staněk. Vážně prošel mezi dvěma hráči VUTčka. Nakonec se mu to však nevyplatilo. Sražená střela. To byl úplně volně ponechaný jeden útočník VUTčka. Taky se však nedostal. Víme, že teď zastavuje hru. Je střela, nebo možná vojáčkově. Otoček vyhrál Bully, ale to se bude opakovat. Šiši Masarička, Novák. Hnilička zkoušel po pravé straně, ale Bartoček zastavil. Zazování tedy v straně Bartočka. Teď golman VUT Jakub Bartošek, který ale inkasoval už třikrát, brzo bohatý a je to gól. Masarička vede 4-1. Vítal brzo bohatý, se napisujeme ty střelce dnešního zápasu. Byl to brzo bohatý, ale mám pocit Hnilička. A brzo bohatý tady si rovnal spoluhráči na body. Ano, je to tak. A tady Hnilička. Prostřelil Bartoška, který byl krátce před tím záběru. Stav tedy 4-1. Breke se protáhl po levém křídle, Breke to zkouší sám, ale neprostřelil Bartoška. Ještě sám Breke bojuje jako touč, ale teď už nakonec se nemusí vracet, ještě Breke. Prej to je dobře slyšet. To se taky neslyším.
rozehrává. Ale to bylo moc dlouhé, takže se píská zakázané uvolnění. Ale Geko to už se dostává Staněk. A zkusí to sám má se, prostor. Dobře se osvobodilo tři hráčů, ale rozstřela sražená do ochranné sítě. Nebo asi stečovaná. Tady záběry na několik fanoušků VUT, kteří ani navzdory tomu nepříznému stavu rozhodně nesmutně dále podporují svůj tým. Konec konců ještě zbývá poměrně dost času. Po levé straně střela nad, kterou měl na svědomí Štindl. No a teď obrovské šanci, ale Klimeš teď kouzlí v bráně. Ale měli trochu štěstí. Brankář Masarykovy univerzity. Bartošek raději kryje. Nahozený do středního pásma. Brzobohatý. Opět se tam dral ke kotouči Hedřický, ještě vrací Brzobohatému. Hnilička. Další dobré střídání druhého útoku Masaryčky. Ještě Novák na modré. Držel pásmo. Dečko vyhazuje jenom na střídačku. Tady už střídačka Masarykovy univerzity. Zatím Masaryčka vyhrává na voli. Brzo Bohatý tam jde s Hniličkou, tam jde mu. Velký se obránilo tady protiútok, od kterého spěchal Bunda, ale tady už Brzo Bohatý, Hnilička. Bohatý ještě bojuje u mantinelu. A spolu s ním také Hedřický. Novák. Ale jeho střela byla zblokovaná a tohle trošku vypadalo na faul. Poměrně na hraně, ale nakonec se nepíská. A nakonec Novák ještě hledá Brzo Bohatého vepředu. Dlouhé střídání, teď druhé formace Masaryčky. A může to potrestat VUT. Dobrý obraný zákrok. Střela od Kenky byla sražena mimo bránu. To se nepodařilo projít přes střední pásmo. Zatím moc nedáří teďka v posledních minutách projdou točná pása Masaryčky. Teď Svoboda to zkouší poprvé. Nahození není úspěšné. A tady už Matouš, podporován Brekem. A nakonec na něj směřovala i přihrávka, ale nebyla přesná. Dobré střelo se dostal Fargač.
Klimeš velmi dobře viděl. Klimeš na tu střelu dobře viděl a chytili lapačky. Tady už Lukáš Klimeš, brankář, který hraje zatím velmi dobrý zápas. Útočníci VLT by chtěli určitě dnešní večer ještě znepříjemnit. Štindl. No a teď velké šanci a nakonec byl tlačen. Útočník VLT na druhé straně se říkí Špok. Zkusí vystřelit, no. Je Staněk běží do rohu za tím pukem. Brusli. Koukal rozehrává zezadu. Skočovský kolem Antinova neprošel. Ale Staněk ještě drží to touč. Sáčka zatím kontroluje hru, Novák. Hledal brzo Bohatého, ale nepřesně. Vorně koukal. Staňkovi se až teď povedlo vystřídat. Nahození, za kterým spěchá Gunda. Potoček Gunda, ale ta akce neměla dlouhého trvání. Bohatý. Hledal tam Peslara. A ten se ke střele nedostal. Tohle se nezpracovat. Peslar. Ještě Medřický. A ten Pekeme nasměřoval moc přesně. Dobře teď tečoval, brzo Bohatý, ale nad bránu. Případně kdyby to měl trošku níže, brankář by měl velké problémy. To je ten VUTčko, ale ke střele se nedostalo, Peslar zasáhl dobře. Masarička vyhazuje až má to už to má Brekeho, Breke! No a ten obrovské šanci netrefil bránu. To byla za bránou, ale nahrávka před bránou našla jenom hokejky Masaryčky. Ještě osamocený před bránou dorážel. Matouš to byl. Na druhé straně, takže vidíme zase takový přelevavý hokej, který je určitě příjemný na dívání. Staněk, ale Bartošek kryje jeho pokus. Se poměrně dlouho nepřerušovala hra. Ale hraje se hlavně na polovině VUT. Ale v poslední několika minutách se přece jim dařilo dostávat celý do protiútoku. Avšak málo kdy z nich vykouzili nějakou větší šanci. Teď Ondřej Stehlík a vyhrává ho, přesně na hokejku koukala, ale jeho střela byla zblokovaná. Potoček po pravé straně. Poměrně dobrá střela.
prověřil pozornost Klimeše. Ještě musí brát několika dorážkama, ale nakonec uvěznil se lapačce. Dostal k tomu kotouču mantinelu. Ještě předává Staňkovi. Před brankou sloní z té hry. Ještě stále prošel přes několik hráčů. A Staněk se dostal k tomu kupu, ale prostě jenom Balmanovi betony. Musím z toho souhlasit, Martině, že opravdu Dominik Aleš Staněk je asi nejvýraznější hráč Masarykovy univerzity v Řecku. Na celou půl minuty si tam hodil hráče do útečka. Málo šancí VUT ve druhé třetině, teď Masaryčka na druhé straně. Kotouč má. Bohatý ještě zkoušel dorážet, ale hra už byla přerušená. Navíc stejně mi to připadalo, že by to bylo spíš takové kopnutí brusly než hokejku. A navíc rozhodčí odpískal postavení hráče v brankovišti, tedy útočícího hráče v brankovišti. Hazovat se bude ve středním pásmu. To tam poměrně dost očividně. Teď ho máte v detailním záběru, hlavního rozhodčího. Jméno vám bohužel říct nemůžeme, ale Hnilička teď míří po pravém křídle a kup div, že neskončil v tom sektoru za brankou. Protože ostřela byla sražená. Teď pohled opět na ochozy VUT. Ačkoliv náš režisér je z Masarykovy univerzity, tak stále vybírá studenty VUT v pochoze, mám takový pocit. Tak možná chce fanoušky VUT u internetových přijímačů trochu potěšit. Takhle teď brzo Bohatý se dostal ke střele z poměrně dobré pozice, ale mířil jenom do prostřed brány. Vždycky ještě vypálil, ale jenom Golmanovi do hrudi. A tak teď už i pohled do kotle Masarykovy univerzity. Víte, že i tady je plnost, je tak jako ve všech ostatních sektorech. Takže zápas beznaděně vyprodán. Samostatný průnik na Klimeše. Výborně, Lukáš Klimeš. Nechal se rozhodit, počkala do poslední chvíle, kdy tím pukem nic moc vymýšlet nešlo. Teď v detailním záběru brankář, Lukáš Klimeš, nejmladší hráč Masarykovy univerzity v dnešním utkání. Velman, extraligové Komety Brno do 20 let. Který hraje tedy Noen Extraligu juniorů. Tohle zavadil faulem, je to tak? To je horší. Vždycky vypadá, že může být i nějak zraněný. V
lavici teď podívá hráč VUTčka. Radek Zháňal si posedí 2 minuty na trestné lavici. A nebo méně, pokud samozřejmě Masaryk Volný Vrta využije na vizenou výhodu. A už je tam... vyrovnala loňský výsledek, který alespoň prozatím vedla by už 5-1 samozřejmě. A vyslyšela také přání fanoušku Masaryčky, kteří volají po jaksi Bůra, aby dali hráčům Masaryku Vrty. Hráčům VUT tady Staněk, je tam tady první formace Masaryčky. Stehlík. Na modré Skočovský a Koukal. Staněk udržel pro Stehlíka. Ale teď už odskočil ten kotouč od Holešpoka a VUT se osvobozuje. Kočovský nahazuje, letošně třetině letem, no chtěl jsem říct nikdo, ale nakonec chyba jednoho hráče VUT dala možnost Stehlíkovi, který se najíždí před bránku, nakonec nedostal kotouč. Staněk. A na Skočovského od modré a Bartošek si z ní poradil. No do konce zápasu jste stále ještě 27 minut, ale přeci jen ta pátá branka by už do jisté míry ten zápas nesice rozhodla, ale už by to potom měli hráči VUT hodně těžké, aby s tím to udělali. Proto hlavní povel teď zní ubránit oslabení a potom samozřejmě se snažit dotáhnout, aspoň na rozdíl dvou branek. Určitě by byl zajímavější nějak ten závěr a závěrečnou třetinu ještě zdramatizoval. Ale v této třetině VUT mnoho šancí zatím nemělo. Hnilička teď si pomohl faulem. A síly na ledě se vyrovnají. Celou půl minutku tedy budeme sledovat hru 4-4 a poté začne trochu zkrácená přesilovka VUT. Zpátně vazování před Klimešem. Popolanský vyhrál. A teď příliš dlouho se tam s tím pukem hrál. Peslar inkasoval tam úder do hlavy, ale bylo to asi čisté. Ale vybojoval útočnou třetinu pro Masaryčku. Taky zahájilo svou zkrácenou přesilovku. Mimo bránu to zmířila střela. Zháňal. Udržel kotouč pro Grmelu, tam je Popolanský. Směřička. A do ochranné sítě. Thank you.
pásmo ještě může chvilku zdržovat čas. Staněk se tam snaží otravovat tu rozehrávku, ale teď už VLTčko přece se asi usadí útočně třetině. Červenka u kuku. Rahojáčkovi. A to už teď Klimešovi vypadl, ale naštěstí pro něj tam byl jenom Stehlík, který už vyváží do útočné třetiny. Pačkou a tak tam hráči byli to trochu zbytečně, tam se snažili ještě je vyškrábnout. Ještě 4 vteřiny zbývají. Hry ve 4 pro Masarykovu univerzitu. Tohle nebude vyloučení, Hnilička už se vrátil zpět z trestné lavice. Sám proti Novákovi. Teď tam hledal Toušku. A Kotouš končí v hledišti. Masarykovy univerzity, ale Bartošek kryje Kotouč. Byl si poměrně daleko od brány. 3,5 minuty do konce druhé třetiny. Masarykova univerzita poměrně bez problému drží náskok třech branek. Byť se teď Vajute dostalo několika střeleckým možnostem. Tak možná teď 3-2. Na druhé straně. Ale nakonec Masarička se dokázala vrátit včas, ale půjde do 4. Půjde do 4, protože Okenka si tam počínal nedovoleně. Přehnal to s tou tvrdostí u mantinelu a za krosček si tak odsedí 2 minuty na trestné lavici. Protože nějak byla ta kapacita omezená, nevíme proč. Zdá se mi, že v poslední době fanoušky VUTčka slyšet přece jenom méně než na začátku. Se říkám, že zase teď jasno božuje a ještě dostával i před bránu, ale nakonec z toho žádná šance nebo ohrožení VUTčkařské svatyně nebylo. Technické branky, která je teď na pravé straně, ale pozor na to, teď měl tu šanci. Tak teď, asi největší šance, to je ta třetiny VUTčka, trestu hodně minul prázdnou bránu.
Ale další možnost. Opět Klimeš s přispěním obránce uhájil svou svatyni, tak přeci jen teď VUT té přesilovce se dostalo do dvou možností, ale teď už Hnilička, jedna na jedna. No, to je tvrdé odstavení, ale... Uvidíme, jestli se dostaví i nějaké faninky z VUTčka. Takže chvíličku počkejte. Možná už sem někdo míří. To bylo asi všechno. Vypadá to, že z VUT se zatím nikdo neuráčil k rozhovoru. Takže teď se podívejte na nějaké to vystoupení na ledě. Vypadá to na velice šikovné krasobruslařky. A za 5 minut zhruba začne poslední třetina našeho hokejového souboje Univerzity 2013.
Hezký dobrý večer do Třetice z brněnského Ronda, nebo možná Coyote Areny, jak zní ten oficiální název současný. A ještě bychom se mohli vrátit k té... Jardo, to nejde, už jsem slyšel vůbec. Aha. Ještě bychom se mohli vrátit k té bitce, která ukončila druhou třetinu a po níž rozhodčí vylučovali na 2+2 minuty na obou stranách, to znamená, že se ty tresty vykřížily a zůstává nám přesilovka 5-4 pro VUT, které zbývá ještě minuta a 10 sekund. VUT v útočném pásmu má tam první formaci s Grmelou, Popolanským a s Háňalem. Háňal, Popolanský. Srdečka se osvobozuje. Štindo teďka zaváže kuk. Na hranici offsideu, ale nakonec se Masarykova nezítra stejně osvobozuje hned potom. A navíc ještě Hnilička tam spěchal za tím kotoučem a ještě Forčeku je brzo bohatý. Ale VUT to zvládlo. Stíženou rozehrávku. 25 sekund do konce přesilovky. To se znovu sadilo v útočném pásmu a hodně nebezpečná střela. A ještě byl Kotouč před Klimešem, ale teď ho odpravuje Hnilička spolu s brzo bohatým. Tady už Bartošek. Nakonec se Masarykce v rámci toho oslabení podařilo ještě získat hazování v útočném pásmu. A Masaryčka v plném počtu, Jiří Novák skáče na led a hned se dostává ke Kotouči, ale nenadlouho. Peslar. S koukalem Kotouč na Brekeho. Sám Breke, ale odzbrojen. Teďka se přes střední pásmo nedostalo. Na druhou stranu ani teďka vyhození Masaryčky nebylo zrovna nejúčinnější. A tohle bylo s faulem. Rozhodčí už přerušil hru. A VUT dostane možnost další přesilové hry. Dokonce zbyla stále ještě 18 minut téměř. Což v případě využití například této přesilovky by ještě mohlo udělat drama v závěru zápasu. No, Peslar nebyl úplně srozuměn s tím trestem, který dostal, ale musel usednout na 2 minuty za podražení a další tedy možnost pro VUT. Už ten čas z toho ještě hodně, ale trošku už se krátí, takže by VUT mělo teď zabrat té přesilovce, ale bude muset začít od vlastního brankáře Bartoška. Polanský. Svoboda zarazil. Masaryčce se znovu podařilo vyhazit. Vrátím Filipu Žaludovi. VUT zase začíná skrz své vlastní brány. Ještě dorážka a Klimeš opět svým betonem vyrazil tu střelu. A tady ještě Tobola. Nekoranec to stihl na modré. Kotouč v ochranné síti.
zastavilo do přesilovkového vzorce, ale zatím na bránu střelu nevyslalo. No ale teď... No a teď? Zháňal to byl, který byl si teď trochu stížené pozici tím, že byl samozřejmě blízko brankáře Klimeše, ale dokázal ještě zvednout ten kotouč, ovšem minul. Kdyby ho trefil do toho růžku, brankář neměl rozhodně žádnou šanci se stihnout přesunout. Rána teď z levého křídla prověřila Klimeše. Novák se nemůže dostat ke kotouči, stále VUT pokračuje v tom tlaku. Blokovaná střela. Ale kotouč sbírá Štindl. Touška. Odegry Masaryčka už je v pěti, ale ještě zháňal. Ta čtveřice hráčů, kteří brání v oslabení, je už dlouho na ledě. To by mohlo teď přinést problémy. Touška. A tohle bude navíc zakázané uvolnění, takže opět nemůže Masaryčka vystřídat. Zatímco VUT samozřejmě posílá do hry čerstvé síly. No, teď by mě zajímalo, jestli opravdu Klimeš měl něco s maskou, nebo jestli to taktický manévr, aby mohla ta pětice hráčů v modrem trošku spočnout. Toček vyhrá Bully, ale to s ním mezi obránce za sebou. No tohle bude zakázané uvolnění. Bude, ačkoliv čárovi ukazovali. Osobně nechápu proč, myslím, že tam žádná tež nebyla. No, je poměrně sporné, jestli to bylo tečované. Teď bych zrovna řekl, myslím, že to zrovna zakázané uvolnění nebylo. Taky si myslím. Bola vyhrál na Bully. Ale tady už Masaryčka 2-1. Brekke se nedostane k dorážce. VUT přece jenom se mi zdá, že zaplo vyšší obrátky v té poslední třetině. Možná je to také tím, že dlouho hrálo přesilovku. Učení technického leží zraněný na zemi. Tečka přece jenom po svých odjel na střídačku. Hra tady pokračuje vrazováním ve středním pásmu, blíže bráně Masarykovy univerzity. A Touška z VUT vyhrál, ovšem kotouč končí až za Bartoškem, kde jej sbírá Štindl. A jde středem klubiště. Touška má hodně prostoru a nakonec ten kotouč končí v síti. A byl to myslím Jan Grmela, který překonal Klimeše. Touška nakonec trošku se štěstím tam dokázal dostat kotouč tou straženou ranou na svého spoluhráče. Teď to uvidíte v těch opakovaných záběrech na kostce.
atakován Grmela. Snižuje na 4-2. Se jenom se ještě možná dočkáme dramatu. Aktivita v poslední třetině přece jenom vyplatila. Ale ještě dvě branky zbývají, takže samozřejmě technici musí pokračovat v tom. A teď bude zakázané uvolnění Masarykovy univerzity. Minuta 50 sekund, ještě zbývá do konce tohoto zápasu. No, řekněme třetí třetiny, protože samozřejmě Velte může vyrovnat. Potoček vyhrál Bury, rána od Modré a toto už před... No a ve velké šanci, dneska krásný zákrok lapačku. Já myslím, že to možná byla tyčka dokonce. Těžko říct. Jsem si úplně jistý. Tady už Hnilička na druhé straně. Každopádně byla by to studená sprcha pro Masarykovu univerzitu, ale na druhé straně... Na druhé straně sprcha pro VUT. Nedáš dostaneš. A snad první velká šance, no, první šance Masarykovu univerzity v této třetině. A poněkud smolně pro VUT končí v jejich sítí. Ten kotoč byl si pečován snad ještě obránce. A stav tedy 5-2. A ještě otyč, tak dvojnásobná smůla pro techniky. Rozhodně se nedá říct, že to byla Bartošková chyba tady tamto gole. Masarykova univerzita tedy rychle odpovídá na ten gol VUT a nechce připustit žádné drama. Kotouř se teď dotkl kostky nad ledem a to znamená, že to budou 2 minuty pro hráče VUT, který vyhodil z obrané třetiny. To kapitán, hráč jsem 5. Jakub Lisoň. Ještě možnost zvýšit tady pro Masarykovu univerzitu. Okénka navíc vyhrál na Bully. No, dobrá střela. Počkal Michala Matouše. Vyhození, které sbírá žalud. A sice spěchal do útočné třetiny, ale nakonec se VUT obránilo. Myslím, že zakázané uvolnění pískat nebude. Tak VUT hraje ve 4 samozřejmě. Ale máme tu další vyloučení. A opět to bude na straně VUT, to znamená VUT už půjde do 3. Jsem 24, Dominik Tobola za hru Vysokou Holí, teď si odsedí trest a možnost pro Masarykovu univerzitu zasadit možná rozhodující ránu obraně VUT, která bude oslabena o 2 muže. Na ledě už to nejsilnější, co Masarykova univerzita má, tedy první formace.
přišli 4 hráči až teprve odjíždí. Obránců Peslar, Skočovský a jinak elitní útok Staněk, Špok a Stehlík. Budou usilovat o zvýšení náskoku. Rána od Modré, kterou měl na středu Špok, ale byla zblokovaná. Staněk. Skočovský, Špok to zkusí. Ale přestřelil. Ještě Skočovský, má trochu prostoru, ještě předává Špokovi, ten mu vrací Skočovský, ale nemohl vystřelit. Ten kotouč pod sebou, teď možná Skočovský. Byla vtečovaná obráncem do rohu. Byl se Špok, který zlomil hlub při té střele a míří na střídačku. Skočovský to ještě stihne v útočné třetině. Na led skočil Hnělička. Ještě půl minuty se bude muset VUTčko bránit ve třech pokud tady neinkasuje. Skočovský, bráně Bartošek. Hnělička. Opět Skočovský, kterému má ten puk přeskočil. Nakonec střela a řekl bych, že teď to byla tyč, kterou nastřelil. Jeden z hráčů Masaryčky. A velmi před bránou, ale... A bude se Bartošek opět vylučovat. A opět zřejmě na straně VUT. Vypadá to tak. 5 sekund předtím, než už měli hrát ve čtyřech, se tato vidina znovu oddaluje o dalších 32 a 30 sekund. No, aby řekl 37, ale... Další více než půl minuta přeslovky 5 na 3. Zatím však VUTčko bránění úspěšné. Bohatý na půli. Konec vyhrává. Hnílička za bránou. Novák, ten ještě nestřílí, ale... Brzo Bohatý. Brzo Bohatý ještě nestřílí. Novák. Já bych řekl, že Brzo Bohatý měl jasnou šanci, mohl zvednout ten kotouč pod výko a zavěsit, ale ještě se snažil vymazlit tu akci na Nováka, což dalo šanci Bartoškovi, aby se dostal opět do toho optimálního brankářského postoje a celou si poradil. Na druhou stranu bylo hodně blízko. Prostě tam zase tolik nebylo. Každopádně Bartošek v těchto chvílích drží svůj tým. Na půli Matěj Okénka vyhrává. Filip Žalud. Breke zkoušel najít Matouše, ale nepovedlo se mu to a VUT už konečně ve čtyřech. Navíc teď zháněl, spěchal tím kotoučem. Počka, úspěšně natahují čas. A den se jim zároveň krátí, protože samozřejmě potřebují ještě střelit 3 branky minimálně. Vyrovnali Breke. Minuta do konce této přesilovky. No a ta nahrávka vůbec nevyšla. Jdeme u téma znovu příležitost se osvobodit. Ten kotouč přijel tam Brekemu z hole. Masaryčka střídá. Bránu rozehrává Lukáš Pospíšil. Namlouvám se jako Peslar. Ten přešel až před bránu na soupeře. Dominik Trnka měl dobrou šanci. Na druhé straně. Tam se Klímeš vyhazovat. Vypadně VUTčko to brání velmi dobře. Na Serikovi nevěděl, že se teďka nepodařilo dostat do útočného pásma až teď.
Na technici už pěti. Takže sice vyhození, ale tentokrát na zakázané uvolnění. Fanoušku celé Brno patří Masarykové univerzitě, no tak to asi trošku přehnané. Tak jiné univerzity se zatím do těchto soubojů nezapojili, uvidíme, jestli budoucnost nepřinese i takové rozšíření. Asi i vojáci půjdou do zbraně. Může někdo ví, jestli vojáci či Mendlovka má dostatek kvalitní hokejistů. A tady je Staněk. No, zbytečně ještě. Ta pohra, poslední nahrávka už byla poněkud zbytečná, ale rozdělík. Masarykka stále ještě se drží v útočném pásmu. Staněk se dostal ke kotouči a zkusí to, ale Bartošek si výšku zpoza branky pohlídal, Hnilička ještě zastavil proti akci VUT, ale teď už 3 na 2. Jak do lapačky si pátujeme. Pasma tady už breké. Nakonec ještě hledal spoluhráče, ale Bartošek to vyrazil. Ale nedokázal ten kotouč dostat do střední třetiny.
Pet Breke. Ne na dlouho. Nahrávka prošla před bránu, ale musí na bránce na stoličky poradili. Na ledě už se objevuje čtvrtá formace Masaryčky. Mám pocit, že ta nedostala tolik příležitostí v utkání, tak těžko říct, jestli už Masaryčka považuje duel za rozhodnutý, nebo jestli posílá dobrý čerstvé sily. Několikrát jsem tam viděl, ale je pravda, že to nebylo. Každé třetí je tak možná jedno, maximálně dvě střídání. Ale právě teď jsou na ledě a byli tady Trnka, který vyhrál, Buhaj. Zháněl ten v obráně zasáhl. Toto už nedošel, Novák. Bude sám, tak tentokrát to nebyla ta paráda, jako v první třetině. Troufl si do dalšího průniku, tady zháněl. No teďka chyba, na straně VUTčka. Novák, byl faulován. A oprávněně. Masaryčka se hraje po silovku. 4 minuty 17 sekund do konce třetí třetiny. No, situace se už hodně komplikuje pro VUT. Masaryčka jde 5-2, což ještě s tím, že téměř polovinu zbývajícího času do konce třetiny si zahraje VUTčko v oslabení, to jim mnoho šanci nepřidává. Ale ještě není konec. Mamulí Stehlík vyhrál, Žalud. Staněk. Stehlíka. Tady je Špor. To vymyslí za brankou. Má tam Stehlík. Stehlík to nakonec hledá Stanka. Staněk mu vrací. Ještě Staněk to zkusí a Bartošek to bude. Je to tak. Za vysokou hůl si 2 minuty odsedí Aleš Staněk. Kobola vyhrál boji. Nadále Klimeš kryje. Toto už nevypadlo teď. Tam přiletěl nějaký předmět
kotle VUT. Na led. Ale naštěstí neměl své následovníky a hra může pokračovat. Tokrát Masaryková univerzita úspěšnější na boli. Český, ale ještě nevyvezl. Točné pásmu, ale dobře tam tečoval obránce Masaryčky. Teď hodně Bohatého. Nakonec obráněn. Brzo Bohatý ještě nahrává na Skočovského, který u mantinelu. Tak vidím, že se chce Brzo Bohatý, který potom nebyl vrátit. Horní tyč. Přeslovka VUTčka. Mám pocit, že to byla horní tyč po střele jednoho z hráčů Masarykovy univerzity. A právě začala minutová přeslovka VUT. Která by teoreticky mohla být zesílena ještě powerplay. Uvidíme, co teď při oddechovém čase vymyslí trenéři na lavičce vysokého učení technického. Tak za to mezi tím přijďte se na plavu své dnes na posledě. Poděkovali partnerům dnešní akci tady hokejovému. Tady vidíte zaplněné okozy. Hlavními partnery stadionární vysokého Masarykovy univerzita. Masarykovy univerzita má hodně přijít stejně jako VUT, ale samozřejmě ti fanoušci Masaryčky mají o něco více důvodů k radosti. A reflektuje také mexickou vlnou. My ještě připomínáme, že stále je tu pro vás soutěž PUTV, která se váže k souboji univerzit. Pokud se tedy stanete fanouškem Přerovské internetové televizi na červené stránce, na tom červeném odkaze, tak máte šanci vyhrát tričko, ať už PUT nebo Masarykovy univerzity, pokud lajknete ten komentář. Hory střela od modré, kterou si Kuzeš poradil. Takže poslední dvě minuty. No a to byla tyč. Vnitřní tyčka. Se odrazil ven. Tak trochu smůli teď pro Masarykovu univerzitu, ale zase je sympatické, že VUT to zkouší i na stavu 5-2 v 6. Minutá půlna vzbírá, po konce třetí týdny. Bez problémů. Ještě vháňal. Rana od modré. Hnilička ještě jede za tím pukem. Byl pomalejší přeci jen než obránce VUT. Masaryčka v plném počtu, ale tady průdník u Klimešovi a nakonec a ještě snižuje. Velmi pěknou kličkou nakonec zasunul pod beton Klimešovi. Ještě vydešil ten nájezd s trailerem. Takový gól naděje ještě. Možná pro VUT. Z jiného přece jenom je lepší končit střeleným gólem. Podívejme se na tu akci Mario Potočka, který zkušeně proměnil ten nájezd pod beton Klimeše. A ještě přece jenom nějaká ta jistřička pro VUT tam zbývá. Posledních 53 sekund do konce zápasu. Tady pokud nepadnou dva góly, i to se někdy stává. Například i v playoff NHL. Štindl. Aha,
házuje na Krimeše, ten raději drží kotou. Zůstala tam ta úspěšná druhá formace s Bundou, Potočkem a Červenkou. Takže BUTčko trošku porušil tu tradici, kdy skoro ty hráč by měli jít z ledu, ale je vidět, že už tam nechává to nejlepší na ledě a snaží se ještě si něco udělat. Bartošek opět mimo branku, branka zůstala prázdná, VUT v šesti, útočné třetí. Touška tam jde jako sedmý bruslař, Michala. BUTčka tam je sedm. Nějak tam budou muset domluvit. No možná se rozhodli, že její golman stojí za dva hráče. Tak nakonec přeci je tady střídání. Na poslední chvíli. Rán Slobora ze čtvrté formace si jde ještě sednout. Potoček. Ale už nezbývá moc času, je potřeba střílet. Což od Mantinelu je samozřejmě hodně těžko. No, ale teď ale jen tak, že tam stihl strčit beton. No a ještě je to už před Klimešem, ale není to gol. Byl tam teď docela dobrý závar. 19 sekund do konce. To pochopitelně zůstává v šesti. A je tu oddechový čas také pro Masarykovu univerzitu. V době, kdy do konce zápasu zbývá 19 sekund. Možná si chtějí hráči ještě užít poslední sekundy té atmosféry a skandování. A je vidět, že Masaryčka nechce ponechat nic náhodě. Ono za 19 sekund se ty dva goly ještě vstřed asi dají. Byť je to už hodně složité. Na ledě tady první formace Masaryčky. Se Staňkem, Špokem a Stehlíkem. Obraně Skočovský. Měl by tam být i Koukal. To tady pokračuje ještě poslední sekundy v powerplay. Potoček. A ještě zháňal. Rána mimo. A teď už to bude mít hodně slunkové útečko. Je to jasné. Paráda. Pátý ročník odpojilo souboje univerzit brněnské Masaryčky proti VUTčku. Masaryčka po druhé řádě vítězí a obhajuje loňský pohár. A opakuje ten výsledek před dvou let, kdy ovšem 5-3 prohrála. Tentokrát navázala na to vítězství z loňska 5-1, tentokrát tedy 5-3 a celkově už 3-2. Opravdu Masaryčka může o sobě tvrdit, že je lepším týmem než VUTčku z dlouhodobého hlediska. Uvidíme, co přinese vlastně příští rok. A možná, že to uvidíme i na obrazovkách PayTV, ale to samozřejmě, to je teď ještě hodně brzo. Budeme samozřejmě rádi, když se podíváte na další naše přenosy. Mějte na stránce www.pitv.cz. Mně taky jste na našem webu měli najít záznam tohoto zápasu, nebo alespoň jeho většiny i některé rozhovory. A samozřejmě až do zítřka se můžete zapojit do soutěže o tričko. Je to tak, ještě se podíváme na předání poháru, který by měl předvím Masarykova univerzita na svůj rektorát. Tak ještě uvidíme, kdo bude nejlepším hráčem za jednotlivé týmy.
že Staňka, jak to vidíš ty? No, možná golman Klimeš taky zachytal slušný zápas. A zejména na straně VUTčka si myslím, že golman Bartošek v některých chvíli hodně podíval sluky. Třeba při dlouhém oslabení. Obou stranách, 8 branek. Takže divácky propadlo znovu velice úspěšně, stejně tak sportovní stránka byla dobrá. Ještě po tom poměrně opatrném začátku se ta hra skutečně rozjela. A bylo vidět velké nasazení na obou stranách, hráči skutečně chodili do těch soubojů naplno. Myslím, že si sáhli na dno. Různé druhy gólu od krásných individuálních akcí. Až po ty škaredé. Ne, samozřejmě škaredé góly žádné neviděli. Tak se na útěchy pro VUT. A tady je předání poháru pro Masarykovu univerzitu. Přebírají zřejmě kapitán David Skočovský. Jinak také po podivu útočník druholigového SHK Hodonín, i když nehrál obránce. No a Hodonín si stihl za 5 odehraných zápasů v 37 bodů. Ale to, že je hráč Hodonína, taky znamená, že nejspíše čeká zítra druholigové utkání. Stejně jako mnoho dalších samozřejmě hráčů, kteří se dnes představili. Je asi zhruba polovina všech hráčů, kteří dneska hráli v tomto zápase, si zítra zahraje některé ze druholigových utkání. A jsem byl bych docela zvědavý, jak bude vypadat jejich výkon po té probdělé noci, která je stejně čeká teď. Je to tak. Myslím, že možná té noci se obávali trenéři druholigových týmů ještě více než samotného zápasu. No, každopádně nebudeme řešit, co budou hráči dělat zítra na zápasech, to je samozřejmě jejich problém. No, tak to, co budou dělat dnes v noci, je jejich problém. Se budeme pomalu loučit. Myslím si, že jsme viděli opravdu skutečně pěkný zápas, velmi dobrou kulisou. A věřím, že jste si užili také vy doma u svých počítačů. Měli jsme trošku zprávy, že ten přelaz nebyl úplně plynulý, tak snad to zase nebylo tak hrozné. A snad jste si ty 60 minut hokejového souboje užili do sytosti. Nezapomeňte tady se podívat zítra na stránky PITV.cz, kde budou rozhovory. Děkujeme vám za váš zájem o tento zápas a za sledovanost a tady naslyšenou příští občanosti. Naslyšenou nastranou. Thank you.